pojďme rozvinout trošku víc v sobě tu královnu. Kdo je ten archetyp královny? Pojďme si ho trošinku charakterizovat, ať si dneska nad ním popřemýšlíte. Královna kráčí vzpřímeně. Vzpomeňte si na jakoukoliv pohádku, kde jde královna a má i tu korunu. S jakou důstojností, jo? A královna je vidět. Je v souladu se svým nitrem. To znamená, že zesílila ten svůj vnitřní hlas. A královna ví, kdo je a co chce. Stojí při sobě. Nechce sama sebe zradit. Má svou důstojnost. Je si vědoma vlastní hodnoty. Už ji nemusí získávat v očích druhých lidí. Už se nemusí všem zavděčovat a potlačovat sebe sama jenom proto, aby získala nějaké ocenění nebo kousíček pozornosti nebo kousíček lásky, protože si je vědoma vlastní hodnoty a zároveň přijímá na sebe svoji zodpovědnost. Ona rozhoduje. Takže má kolem sebe hradbu, což jsou ty hranice, a chrání své království, a to si můžete představit třeba fakt jako srdce svoje, které potřebujete chránit před negativními vlivy, nebo svůj dům, který má své hranice a je tam ten dveře s tím zámkem, nebo svůj čas, který ohraničujete a vy rozhodujete, komu a čemu budete dávat čas. A přijímá dovnitř to, co ji posiluje a odmítá to, co ji oslabuje. Ráda přijímá hosty. Ona jim umí říct ano, ale taky na nich není odkázána, není na nich závislá, umí se vymezit. Tak doufám, že dneska tady tohle pozbuzení, být královnou, klidně si to nakreslete třeba. Nakreslete si, jak by vypadala vaše královna, jakou by měla korunu, jak by vypadalo vaše království. Udělejte si kategorii toho semaforu. Já mám tady k tomu takový ještě malinký příklad. My někdy máme jako velmi těžké rozhodování, jak se postavit nebo vymezit vůči svým rodičům. A já tady s dovolením přečtu takový malinký úryvek právě z té knížky Královna a divoška od Anselma Greena a jeho sestry paní Jarošové. Jistá dáma mi svěřila, že nedovede vycházet s vlastní matkou. Reaguje na ní agresivně, protože matka ji bombarduje záplavou svých očekávání. Avšak jen na ní záleží, do jaké míry bude ochotná a schopna ta očekávání naplnit. Agresivita dotyčné se nezaměřuje pouze na matku, ale v konečném důsledku se obrací proti ní samé. Nevěří si, že se dokáže vymezit vůči matčiným očekáváním. Přeje si jen jediné, aby byla milována. Tak ráda by všechno dělala správně. Zároveň si uvědomuje, že to není možné a že by si tím ukousla příliš velké sousto. Protože není vnitřně svobodná tak, aby se dokázala vymezit, reaguje vůči matce agresí. Sama pro sebe se rozhodla, že za její žalostný stav nese vinu matka a její očekávání. Královna však bude reagovat jinak. Vezme matčina očekávání na vědomí, ale položí si otázku, nakolik je hodlá vyplnit. Potom bude navštěvovat matku tak často a na tak dlouho, jak to pro sebe uzná za přiměřené. Nedá se strhnout k porušení vlastních hranic ani pocitem viny, kterého lze zneužít jako rafinovaného způsobu uplatňování moci. Matka, která v dceři vyvolává pocit viny, překračuje vlastní hranice a narušuje hranice dceřina srdce. Dcera si tak nikdy není dostatečně jistá správností svého jednání. Ta, která ve svém domě vládne jako královna, bere sice toto vyvolávání viny na vědomí, ale nedovolí mu proniknout do vlastního nitra. Já vnímám, že královna už je zralá. Víte co, zkuste si ještě takhle říct, že jsme kdysi byli takovými princeznami, jo? A to je ještě taková ta nižší kategorie, kdy jsme závislí na těch rodičích. Ale pokud v sobě zvědomíme archetyp královny, tak my už máme to vědomí své vlastní hodnoty. Už to nepotřebujeme hledat v očích těch našich maminek. Ať nás milujou, je to bezvadné, ale my už si musíme vymezit to naše vlastní království. A pokud nám to ubližuje, třeba příliš časté návštěvy nebo příliš velké nároky,
Často slýchávám, že na sebe bereme a klademe na sebe tíhu, aby ta máma byla šťastná, jo? Ale to je mámina zodpovědnost za její štěstí. Já jsem to možná drsná, ale sama jsem si prošla tím, jak můj tatínek byl velmi silný manipulátor a já jsem si potřebovala vymezit to svoje vlastní království a uvnitř jsem si řekla, že aby to pro mě bylo bezpečné a zdravé, tak se můžu vídat s tatínkem tak 1 za 3 týdny. Že pokud by to bylo tehdy častěji, tak by mě to zničilo. Já jsem vnímala ty jeho vysoké nároky na mě a vlastně jsme se vymezili i prostorově, že jsme se odstěhovali zhruba tu půl hodinku nebo 40 minut od jeho bydlení, protože i ty hranice, kdyby byly příliš blízko, tak já bych za ně platila hrozně vysokou cenu. A v tomhle vás chci povzbudit, že my jako dospělé bytosti prostě máme tu největší svobodu ze všech a to je svoboda volby. Že my vlastně v každém okamžiku se můžeme svobodně rozhodovat, ale přijímat za to ty důsledky. Takže přijímat za to ty důsledky, jestli jsme řekli ano nebo jsme řekli ne. A co se